Tady čau, já jsem Eddie a vítám vás na kanále Fotbalový deník. Teď trochu budu svůj kanál a snažím se z těch rozborových videí udělat vyšší level a snažím se udělat lepší grafiku, tak si ještě chtěli počítat a ty videa budou v mnohem lepší kvalitě, mnohem víc zpracovaný, mnohem lepší obrázky a takhle. Toto video ještě asi nebude v tom formátu, protože to nestíhám, ještě není všechno hotový, tak jak bych si přál. Ale dneska si jenom tak narychlo rozebereme, jak dopadlo za tým, jakož podle mě tak, jak to dopadlo, to vůbec dopadnout nemělo. Hned na úvod bych začal tím, že proti Rukovi nic nemám a to, že vyhrála za Týmič, mi nějak v zásadě nevadí. Jako takhle, upřímně, asi si to úplně nezasloužil, ale dá se říct, že mistrovství měl neskutečný a i předtím v Realu Madrid působil velice jistě a ty jeho asistence pro Ronalda byly velice klíčové v vývoji Ligy mistrů. Několikrát tým podržel. Ale to, co se děje od nové sezóny, to není vůbec dobré. Modrič často ani nehrává, a když hrává, tak nevyniká a nehraje nějak lépe než jeho spoluhráči. A tak z druhou půlku ty body téměř nemá. Zatímco Ronaldo je nejlepší střelec série A, Messi je na děleném prvním místě se Suarezem a se Stuáním, no a už to ukazuje na jejich kvality oproti Modričovi, který sice jako záložník by neměl dát tolik gólů, ale ani asistence bohužel on moc nemá. Já osobně bych dal míš Messimu, ale to jsem říkal už ve videu v Asku, a Ronaldo bych dal na druhé místo, na třetí místo bych dal Kyliana Mbappého. Posuneme se na druhé místo Ronaldo, souhlasím, asi jo, druhé místo Ronaldo souhlasím, tam bych ho dal i já. Třetí místo, pro mě naprosto nepochopitelně Antoine Griezmann. A ještě se pak urazil Griezmann, který jsem slyšel. Já jsem dneska četl, že se Griezmann urazil po tom, co zjistil, že je třetí. No upřímně teda, řekl prý, vyhrál se Evropskou ligu a mistrovství světa. Co víc ještě musím udělat pro zlatý míč? Sorry, Grizzly, měl jsem tě rád, ale fakt si u mě klesl během týka sezóny. Jako to si o sobě myslíš, to je neskutečný. Vyhrál jsi se mistrovství světa, ale to vyhrál s týmem, stejně jako Evropskou ligu. Nebyl zas tak klíčový v Evropské lize, ano, na mistrovství světa tak napůl. Nebyl nejlepší hráč Francie, to určitě nebyl. Já bych dal Griezmanna tak na 7. 6. místo. Ještě bych se s vámi rád pobavil o tématu, jestli Messi a Ronaldo mají se ještě vrátit na ládu na zlatým míčem a vyhrát ještě jeden z nich aspoň zlatý míč. A já si myslím, že ano, jelikož ta kvalita na jejich místě je velká, jak všichni víme. Viděli jsme Messi Ronaldo skvělý začátky do sezóny. Na Ronaldo možná až moc dobrý začátek do sezóny, nikdy takhle dobrý nemýval, každopádně. Ale to se mu fakt daří v dresu Juventusu a dává skoro každý zápas gol. Takže já si myslím, že příští ročník by mohl opět vyhrát jeden z tohoto dva. Modrič se podle mě nevejde ani do této desítky. Příští rok, pokud bude pokračovat na výkonech, kterýma hraje teď. No ale myslím si, že tak za 2 roky přijde generace Mbappého, Neymara, Dybaly a podobných hráčů. Šanci bude mít třeba, no to asi ne, ale prostě taky to nazvu generace Trenta Alexandra Arnolda. A brzy tedy se možná dočkáme toho, že vyhrávat budou tací mladí hráči, jako je Mbappé nebo třeba Pulisic. Čtvrté místo Kylian Mbappé, tam si myslím, že to je zasloužený. Prostě čtvrté místo pro Kyliana je naprosto spravedlivé. Hrál skvěle, ale na tu první trojku je Modrič, Ronaldo a Messi fakt jako neměl, takže si myslím, že čtvrtý místo je akorát umístění. Je fakt neskutečný, na místo si zahrál fakt úplně neskutečně. Jeho rychlý breaky ničili jak Argentince, tak Belgičany, všechny možný týmy opravdu měli s ním problém. Nedařilo se jim ho moc bránit, takže čtvrtý místo bych řekl, že je zasloužený. Pátý místo Messi, to jsem říkal už, Messi prostě, jak může Messi být pátý, to fakt nechápu. Šestý místo, teď myslím, že bylo Salah, to bych asi pochopil, Varane 7. asi v pohodě, ale co mě zarazilo, je, že třeba Benzema skončil prostě před Firmino, jako já nechápu, Benzema je asi lepší než Firmino podle FIFA, podle asociace FIFA, takže prostě Benzema skončil 18. a Firmino 19. což jako je fakt naprosto nepochopitelný podle mě, ale dobře, je to váš názor. Třeba do té top 30 se nevešli hráči jako Icardi, Dybala, Van Dijk, Sané, Sterling a tyto borci. David Silva tam nebyl. A takovýhle hráči chyběli se do 30 na úkor třeba takovýho Benzemy. A to je právě ono. Ve 30 Benzema, ale výborný Sané nebo Sterling ve 30 nejsou. To bylo takový krátký video, takže já budu rád, když mi váš názor napíšete dolů do komentářů. No a já se s vámi loučím a u dalšího videa čau.